Vítejte u nového videa. Pokud jste klikli na toto video, pak to pravděpodobně znamená, že máte rádi horory. Jací herci ale ve skutečnosti stojí za všemi těmi kultovními postavami. Dnes vám ukážeme 10 herců z hororových filmů ve skutečném životě. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A než začneme, také lajkněte video. Číslo 10. Jason Voorhees je jednou z nejznámějších filmových hororových postav a od roku 1980 ho hrálo nejméně 8 herců. Kane Hodder byl jedinečným hercem, který se do role Jasona Voorheese vžil a zahrál si v několika filmech. Kane to zvládl velmi dobře a právě to si na něm fanoušci oblíbili. V nejnovějším remakeu Pátku 13. z roku 2009 byl však Derek Mears hercem, který sklidil sama pozitivní hodnocení. Na tomto filmu je strašidelné, že je založen na skutečném příběhu. Číslo 9. Muž, který stojí za hlavním padouchem série Halloween, není nikdo jiný než Nick Castle. Příběh Nickova účinkování ve filmu je velmi zajímavý, protože byl přítelem Johna Carpentera, který byl režisérem filmu. John Nickovi nabídl roli Michaela Myerse za pouhých $25 na den. Režisér si myslel, že tuto roli může dát téměř komukoli. Vždyť Michael Myers nemluví, nikdy si nesundává masku a herec za maskou nesmí být odhalen. Nick s rolí souhlasil. I když nepromluvil a neukázal tvář, postaral se o to, aby nám běhal mráz po zádech. Ačkoliv Michaela Myerse hrálo v průběhu let několik lidí, Nick je považován za nejlepšího herce, kterého film měl. Číslo 8. Herečce Lindě Blair bylo pouhých 14 let, když hrála roli v mrazivém filmu Vymítač ďábla. Přestože je Vymítač ďábla považován za jeden z nejděsivějších filmů všech dob, úspěch tohoto vysoce ceněného snímku Lindu změnil na celý zbytek života. Po roli v tomto hororu už herečka nikdy nebyla stejná, a to hned z několika důvodů. Jednou z nejšilenějších věcí, které se Lindě přihodily, byl úraz, který utrpěla při natáčení, když omylem byla přivázána k mechanickému lůžku. Utrpěla zlomeninu v dolní části zad, což znamená, že momenty, kdy ve filmu křičela a prosila o pomoc, byly nejen skvěle zahrané, ale byly to skutečné volání o pomoc, zatímco kamery nepřestávaly točit. Číslo 7. Zdá se, že Javier Botet je herec, který se téměř nikdy neobjevuje ve filmech bez make-upu. Právě on stojí za tolika hollywoodskými monstry. Například v poslední době jsme ho mohli vidět ve filmu Mara. Samozřejmě je těžké poznat Javiera aspoň v jedné příšeře, protože pokaždé, když se promění ve svou postavu, je jedinečný. Jako malý chlapec Javier miloval příšery a neustále je kreslil. Když dospěl, rozhodl se zasvětit svůj život umění. Když Javier pracoval v dílně speciálních efektů, učitel mu řekl, že jeho tělo by se velmi hodilo pro líčení příšer. Pro ty, kteří to ještě nevěděli, Javier má jedinečnou postavu. Měří téměř 2 metry a je velmi hubený, což mu v jeho příšeří kariéře velmi pomáhá. Číslo 6. Bill Skarsgård se proslavil díky roli klauna Pennywise ve filmovém zpracování románu Stephena Kinga To a To 2. Všichni si pamatujeme moment, kdy klaun dělá něco šíleného očima, ale věděli jste, že způsob, jakým to dělal, nebyl vytvořen počítačovou animací. Ve skutečnosti tento herec skutečně dokáže pohybovat očima různými směry, což všechny na place vyděsilo k smrti. Podle slov samotného Billa si roli Pennywise ve filmu To užil, ale také řekl, že tato role byla velmi osamělá. Hlavním důvodem byl fakt, že hercovi byl nepříjemný make-up a oblek, takže se držel hodně stranou. Číslo 5. Po zhlédnutí filmu Jeptiška nebo V zajetí démonu 2 jste se pravděpodobně začali bát strašidelných jeptišek. Je však těžké uvěřit, že za démonickou jeptiškou Valak stojí někdo jako Bonnie Irons, ale herečce nejsou horory vůbec cizí. Svůj hororový debut si odbyla ve filmu Mulholland Drive jako Bam. A od té doby si uvědomila, že hororový žánr je přesně pro ní. Zahrála si i v dalších filmech, například v Deníku princezny nebo ve Wriscutters. Je těžké uvěřit, že všechny tyto postavy hrála jedna herečka a Warner Bros. V ní také viděli potenciál a proto ji stále zvali do rolí v hororech. Mnoho fanoušků doufá, že se Bonnie v budoucnu vrátí jako jeptiška. Číslo 4. Gunnar Hansen byl muž, který hrál Leatherface ve filmu Texaský masakr motorovou pilou. Herec vzal tuto roli jako letní brigádu, jen aby mohl vyprávět nějaké příběhy svým vnoučatům. Přestože role muže, který doslova nosí kůži lidí, které zabil, není zrovna dětsky přívětivá, Gunnar s účastí v tomto filmu neváhal, hercovu tvář však nikdo nikdy neviděl. To, že divák hercovu tvář neuvidí, však Gunnarovi nevadilo a svou roli bral velmi vážně.
Číslo 3. Nenávist je horor o japonském duchovi, který je pomstichtivý. A je typicky zobrazován s dlouhými tmavými vlasy a bledou tváří zakrytou velkýma černýma očima, neobvyklými pohyby a zvukem smrti. Příběh tohoto ducha je poměrně děsivý, protože podle lidové pověsti se duch může fyzicky vrátit do světa živých. Mají moc způsobit i přírodní katastrofy. Zabít své nepřátele a lidé se obvykle stávají po smrti pomstichtivými duchy, pokud si v životě hodně vytrpěli a zemřeli s bolestí nebo smutkem. Je těžké uvěřit, že roli tohoto děsivého pomstichtivého ducha Kayako Saeki hrály krásné ženy jako Takako Fuji, Aiko Horiuchi, Anna Moon, Misaki Saisho a další. Mnozí lidé také mluvili o zvuku, který duch vydával, o Kayakojně charakteristickém skřehotání. Tento zvuk samozřejmě nevydávaly herečky, které ducha hrály. Ale zajímavost je, že zvuk byl vydáván hřebenem na vlasy. Číslo 2. Báli jste se postavy Freddyho Kriegera? Mnozí z nás asi ano, protože tento padouch se objevuje v noci, když zavřete oči, což ho dělá ještě mnohem děsivějším. Možná vás to překvapí, ale Robert Englund, herec, který hrál Freddyho Kriegera ve filmu Noční mura v Elm Street, prozradil, že on sám se své vlastní postavy bál. Ačkoliv herec na svou roli Freddyho vzpomíná s hrdostí, zároveň přiznává, že se mu po účinkování ve filmu změnil život a že dodnes z něj má noční můry. V jednom z rozhovorů herec přiznal, že noční můry, v nichž byl Freddym Kriegerem, skutečně mýval. Na jeho podvědomí to zřejmě zanechalo stopy kvůli tomu, že některé scény se natáčely v noci a Robert musel občas spát ve Freddyho kostýmu. Se vším tím těžkým make-upem si pravděpodobně zvykl na to, že se vidí jako Freddy. Číslo 1. Když byl film Kruh uveden do kin, všichni se dívky s dlouhými černými vlasy báli. Herečce, která hrála roli strašidelné dívky Samary jménem Davey Chase, bylo v době, kdy hrála tuto děsivou roli, pouhých 12 let. Tato role samozřejmě ovlivnila dívčin život a kariéru, ale na rozdíl od mnoha jiných herců se Davey po Samaře dokázala posunout dál a stále hraje. Takto Davey vypadá dnes a jak je vidět, dost se změnila. Mimochodem, věděli jste, že nahrála hlas Lilo ve filmu a seriálu Lilo and Stitch? Jaký je váš nejoblíbenější horor? Dejte nám vědět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud se chcete podívat na další videa, která jsme natočili, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a uvidíme se příště.